Přemýšleli jste o tom, jaké by to bylo se na chvíli zastavit a vrátit se o několik staletí v čase zpátky? Pak pro vás bude tou pravou akcí Historické odpoledne pro radost, která se koná na zámku Merklín v sobotu 5. října od 14 hodin. Akci zaštiťuje Diakonie Západ a spolek Tambor Historik. Čeká vás vystoupení historických bubeníků, soutěž o nejlepší štrůdl, občerstvení a doprovodný program i pro ty nejmenší. V neděli 6. října se v plzeňském Koterově koná jubilejní 10. ročník medového jarmarku. Součástí akce, která vypukne v 10 hodin dopoledne, bude kuchařská show. Při té budou moci návštěvníci ochutnat jídla inspirovaná právě medem. Parkování je zajištěno na louce pod návsí. Turistické klubovně v areálu Téje Tatran Třemošná proběhne v sobotu takzvaná Třemošenská padesátka. Start dlouhých tras je už od 6 hodin ráno. Kratší trasy startují v 8 hodin. Registrace je možná na místě v den konání akce. Každý účastník dostane v cíli diplom a upomínkový předmět v podobě skleničky nebo kelímku s logem pochodu. Po dvou výhrách v řadě hokejisté Plzně zaváhali. Na ledě hradeckého Mountfieldu nedokázali střelci Západočechů vyzrát na gólmana Stanislava Škorvánka a prohráli 0-4. Sedmé kolo hokejové extraligy hokejistům Karlovarské energie štěstí nepřineslo. Západočeši nechali všechny body na ledě Liberce, když prohráli 2-4. Branky energetiků vstřelil Ondřej Beránek a David Moravec. Šlágr třetího kola první futsal ligy mezi Inter Obalem Plzeň a Slavií Praha ovládli jednoznačně Záporočeši. Zvítězili 5-1. Velkou zásluhu měl na vítězství domácích Tomáš Vnuk, který obstaral hat-trick. Florbalisté karlovarských Hurikánů se v úvodu nového ročníku Life Sport Superligy výsledkově trápí. Svěřenci koučem Miroslava Závory museli skousnout třetí prohru v řadě, když v hale míčových sportů nestačili na pražské Bohemians. Pražskému celku podlehli 7-12. Nenechte si ujít naše následující pořady a mějte krásný zbytek dne.